Hezký den, dámy a pánové, dnes je pátek 26. června. Mikrofon vás za společnost XTB Broker zdraví Jaroslav Brichta. Samozřejmě, že i včerejší sánce byla především o tématu koronaviru, jeho šíření napříč Spojenými státy a reakcí jednotlivých významných politiků, guvernérů jednotlivých států na tu aktuální situaci. Týden se nám pomalu chýlí ke konci a já myslím, že dnes asi už můžeme s docela velkou mírou jistoty říct, že druhá vlna nebo druhá vlna první vlny, to už je, jak se to nazveme, tak je v podstatě tady, protože opravdu ta čísla se začínají výrazným způsobem zvyšovat a za současné situace se lze těžko představit, že by se v těch nejbližších týdnech podařilo tu situaci nějakým způsobem výrazně stabilizovat, rychle stabilizovat. Protože i kdyby teď začaly přijímat státy opravdu tvrdá opatření, kdyby zase začaly uzavírat ekonomiku, tak prostě minimálně 2 týdny ty počty nových případů budou i nadále zrychlovat. Takže to si myslím, že je něco, co už tady před sebou máme. Nehledě na to, že zatím se stále o nějakém uzavírání ekonomiky v podstatě nemůžeme vůbec bavit. Teď se hodně řeší Texas, který pozastavil další otevírání své ekonomiky v reakci na naplnění těch kapacit jednotek intenzivní péče v Houstonu. A guvernér Texasu Greg Abbott se tak rozhodl poté, co se míra pozitivity v Texasu, to jsou ty pozitivní testy k těm testům vykonaným, dostala na 10%. Každopádně to, co už bylo otevřeno, to otevřeno zůstává pouze, nebude se pokračovat v dalším rozvolňování těch pravidel. Takže už vidíme, že některé státy začínají alespoň částečně reagovat, ale stále se to vůbec nedá přirovnat k tomu, co se dělo během toho dubna, kdy se opravdu ta ekonomika úplně uzavřela. Některé americké státy začínají nařizovat povinné nošení masek třeba, co si myslím, že bude ten, který asi tak nějak jako začne převládat napříč Amerikou, ale znovu říkám prostě o nějakém opětovném uzavírání ekonomiky zatím řeč není ve Spojených státech. Co je relativně dobrou zprávou, tak to je to, že z těch 3 lidnatých států v podstatě včera ani jeden z nich neměl rekordní nárůst nových případů. Když se podíváme do Kalifornie, když se podíváme na Floridu, když se podíváme na Texas. Každopádně samozřejmě vidíme, že ta trajektorie zůstává stále jednoznačná a hlavně ta špatná zpráva je, že rekordní počet případů včera měly Spojené státy jako takové. Takže už nějakých 40 tisíc nových případů, když se podíváme na ten 7-denní klouzavý průměr, tak tohle je trend, který prostě velmi pravděpodobně bude i v těch nadcházících 2 týdnech pokračovat. Takže se asi bude muset připravit na to americká ekonomika, že ta čísla budou výrazně, výrazně větší v těch nadcházejících dnech. A uvidíme, jak na to budou reagovat politici, jestli pořád pojedou tu linii, že ta ekonomika zůstane relativně otevřená, nebo někteří z nich cuknou, začnou ji výrazně zase zavírat. To je věc, kterou zatím neznám odpověď, neznají asi nikdo, a to je věc, která bude mít klíčový dopad na dění na finančních trhů. Na dění na finančních trzích. No a když jsme u těch finančních trhů, tak je tady podle mě klíčová otázka. Jo? A to je to, jak se vůbec zachovají ty akcie na to, co se momentálně začíná dít v Americe. Protože co to pro mě bude znamenat, ta druhá vlna koronaviru? Budou trhy na druhou vlnu reagovat nějakým dalším výrazným výprodejem? Nebo dojde k ještě většímu odpojení té reálné ekonomiky od ocenění akcí? To se klidně může stát. Já si to dovedu představit, že navzdory tomu, jak to půjde z kopce s tou druhou vlnou, tak akcie, neříkám, že budou nutně prostě na těch současných úrovních, ale že ty propady případné budou mnohem menší, než by možná někdo čekal. Právě protože ten sentiment na trzích, ta masivní podpora zůstane i nadále ve hře. To znamená nízké sazby a spousta likvidity, kterou vlastně centrální banky pumpují na finanční trhy. Plus některé společnosti, a to samozřejmě můžou být výrazně lépe než jiné. Já si myslím, že tady se bude oddělovat třeba i to zrno od plev, kdy vlastně firmy, které mají hodně dluhu,
tak navzdory všem těm podpůrným programům ze strany Fedu a vlády můžou být v problémech. Jo, pak firmy, které mají toho dluhu málo, mají silnou bilanci, nemají problém, jakým způsobem přežít, tak mohou být ty, které jejich ceny budou i nadále na nějakých, řekněme, relativně zvýšených valuacích. Takže tohle je věc, kterou taky budu sledovat. A těžko říct, jaký ten dopad v finále bude. Vidíte, že včera prostě rekordní den pro Spojené státy začíná, a to se týče těch nových případů, a americké indexy nám rostly. No. Amerika včera S&P 500 nějaké 1%, Dow Jones 1,1%. A samozřejmě, že je tam cítit nervozita těch finančních trzích. Samozřejmě, že ty indexy nám trochu vyklesaly, pořád ale jsme na nějakých, řekněme, docela vysokých úrovních. Uvidíme, co bude v těch dalších dnech. Pokud teď ty státy začnou vyhlašovat, nebo přes víkend začnou vyhlašovat, že zase začnou tu ekonomiku otevírat, pravděpodobně nám ty indexy začnou klesat. No, můžeme dělat 5-6%, úplně v pohodě asi. Ale půjdu ještě níž? No, to je otázka. To je otázka, která bude zodpovězena v těch nejbližších dnech. Takže koronavirus tady s náma je a prostě bude to téma dnes, bude to téma v těch dalších 2 týdnech minimálně, které musíme počítat a které může ty trhy kdykoliv samozřejmě vylekat. Jinak nějaký další zpráv, tak například Apple včera uvedl, že znovu uzavře prodejny svoje na Floridě. Některé ty korporace samozřejmě můžou k tomu přistupovat takhle. Šéf americké CDC, což je Centrum pro kontrolu nemocí, tak uvedl, že by počty těch nakažených v USA mohly být až 10x vyšší, než původně očekávali. Další jako negativní zpráva, kterou ten trh tak nějak jako přešel bez nějakých větších problémů. Že koronavirus, ten tady asi s náma ještě nějakou dobu bude. Další zpráv, co jsem si tady poznamenal, které už se přímo netýkají korony, tak Macy's včera uvedla, že se rozhodla propustit 3900 zaměstnanců. Efektivita vakcíny od společnosti Moderna by měla být údajně známa v průběhu nadcházejících 6 měsíců, takže už pokud by všechno šlo dobře, tak během tohoto roku bychom mohli mít vakcínu. Samozřejmě dál se řeší Wirecard. Včera zahájila proces vstoupení do insolvence. Když se podíváme na ty akcie, tak ty už totálně skolabovaly. Včera šly se nějaké 3 eura. Jo, takže z toho se začíná v Německu stávat docela solidní skandál, který může vést k výrazným změnám v Bafinu, což je tamní regulátor pro finanční trhy. Jak se něco takového mohlo stát? Samozřejmě teď se všichni ptají, jak to, že regulátor zareagoval až teď. No a ještě jedna zajímavost. Americká centrální banka nařídila největším komerčním bankám ve Spojených státech, aby dál nezvyšovaly své dividendy a zrušili buybacky minimálně do 3. kvartálu letošního roku, takže Fed se snaží nějakým způsobem přinutit banky k tomu, aby si vytvořili nějaký finanční buffer pro případné krytí ztrát, které budou spojeny s koronavirem a nějakým přeceněním dluhopisů a těch závazků, které vůči bankám mají klienti. Takže přesto včera bankovní sektor, jestli se nepletu, byl jeden z těch, který zrovna byl docela tahounem těch, jo, financials včera 2,7%. Když se podíváme dnes ráno na tu situaci, tak zatím to vypadá podle futures, že americké indexy jsou relativně v klidu. A ty své pozice si drží Evropa, ta dokonce dotahuje část toho zisku v Americe, kdy Evropa už byla uzavřená. Když se podívám na ten růst amerických indexů, tak uvidíme, že opravdu ten růst přišel během poslední hodinky, 2 hodin. No, během poslední hodinky v podstatě S&P 500 vystoupilo nějaké procento a proto nakonec zakončil tak v plusech zakončil. Takže Evropa se dnes částečně dotahuje. Uvidíme, jestli ten relativně pozitivní sentiment na finanční trzích vydrží nebo nikoliv. To je samozřejmě otázka
za milion dolarů. Tak když se podíváme na situaci na devizovém trhu po včerejšku, tak euro lehce ztrácelo vůči dolaru. Vlastně jsme zrovna nějaký 1,1220, 1,1230. Víceméně jsme se vrátili zpět na ty úrovně, kde jsme byli začátkem tohoto týdne, takže ten pohyb ve finále nebyl až tak velký. Libra během včerejška stabilní, žádný výraznější pohyb. Japonec rovněž v klidu, kolem 107 jenom za dolar. A relativně v pohodě byla ta situace na těch ostatních měnových párech, Kanaďan, Australan, Novozelandia, tam ty změny byly poměrně malé během čtvrteční seance. No a pokud se podíváme ještě na trh s komoditami, tak zlato 1760 dolarů drží si tu svoji cenu. Stříbro nám lehce vystoupalo, korigovalo tak ten část těch čtvrtečních výprodejů. Dostáváme se na nějakých 17 dolarů a 70 centů a v případě ropy rovněž určitá korekce. WTIčko 39,30, Brent se vrací nad 41 dolarů za barel. Pojďme se ještě podívat na to, co nás čeká během dnešní seance. Včera to bylo opět trošku chudší na data a dnes to bude asi podobná situace. Máme tam příjmy výdaje amerických domácností. To může být teoreticky docela zajímavé, protože v tom předcházejícím měsíci hlavně příjmy docela překvapily tím růstem 10,5%, což souviselo s těmi vládními šeky. Teď se čeká, ty už jsou minulosti, že teď se čeká, že by příjem měl zase o něco klesnout. Na druhou stranu by měly růst výdaje, které se propadly o 13% v tom předcházejícím měsíci. Teď s tím postupným rozvolňováním ekonomiky a vzhledem k tomu, jak dobře na tom byly třeba malé obchodní tržby, tak se čeká, že by ty výdaje měly pro změnu zase o něco vzrůst. Takže tohle může být docela zajímavé, nemyslím si, ale že by na to měl zase trh až tak nějak výrazně reagovat. Plus máme tam ještě potom revidované výsledky americké spotřebitelské důvěry. Takže to makro jako takové asi pro nás nebude úplně nějak ultra, ultra důležité a trh se zaměří hlavně na ty výsledky, ty čísla z těch dalších amerických států, hodně korony plus nějaké další komentáře. To si myslím, že bude věc, která s tím sentimentem a s tím trhem v finále bude hýbat asi nejvíce. Tak, tolik asi vše pro dnešek ode mě a jdeme mrknout rovnou na vaše dotazy. Tak, dobrý den, chtěl bych se zeptat, co urobí druhá vlna korony s cenou zlata. Já si nemyslím, že nutně musí zlato nějak jako výrazně reagovat, ale jinak si myslím taky, že pro zlato obecně tohle by měl být spíše pozitivní fundament už jenom z toho titulu, že by mohl delší dobu držet tu měnovou politiku tak uvolněnou, jak je. Že by to mělo vést k tomu, že ty sazby zůstanou výrazně nízké a to samo o sobě je pro zlato docela dobrý fundament. Takže já jsem stále tak jako lehce bullish na zlato a tohle to můj názor trošku více nějakým způsobem upevnilo ještě. Tak, dobrý den, díky za skvělý komentář. Rád bych se zeptal, zda využíváte pro nákup akcí cash nebo margin účet a z jakého důvodu. Tak vzhledem k tomu, že jsem pořád nějakých 25% v cashi, tak používám hlavně cash, ale nebráním se marginu, nebráním se jít na nějakých více než 100% do akcí, ale cena musí být správná. Jo. Cena těch akcí musí být taková, abych do toho šel a zatím bohužel nebyla. Co říkám na akcie Nintendo? Nedíval jsem se na to. Schválně. Vím, že Nintendo Switch je velký hit. Asi jedna z malých japonských firm, která roste. Zdá se. Jak vypadá s valuací? Jdeme tam na dolary.
59 miliard market cap, 12 miliard tržby, 2 miliardy zisk. Tržby rostly docela pěkně v těch minulých letech. Teď a jsou vyhlídky na nějakou stagnaci a no, není to úplně nejlevnější akcie. Jo. Na Japonsko, ale samozřejmě ta firma jí se docela daří. No. Není nejlevnější. Není nějak extrémně drahá, ale není nejlevnější. No, asi to bych řekl. Já osobně neuvažuji. A je to zvláštní segment. Vemte si, že všechno tam závisí na tom, aby ta konzole, kterou prostě zrovna mají aktuální, kterou vydávají, tak aby byla úspěch, protože pokud nebude, tak firma se zastaví na 3-4 roky v podstatě. Teď poslední dobou se jim velmi dařilo, takže znamená to, že se jim bude dařit i do budoucna? Těžko říct, nedokážu na to odpovědět. Dobrý den, jaký máte názor na ZM z hlediska 5 roku a jaké growth akcie máte momentálně ve svém portfoliu? ZM je asi Zoom, že jo? O té se hodně mluvilo během právě korony, kdy jim docela výrazně rostly počty těch klientů. Pak tam měli nějaký skandál, jestli se nepletu, se zajištěním a nějak soukromí těch uživatelů. Každopádně vidíte, že ta akcie nějaké data u někdy na uživatele, jestli přesně nepamatuju, co tam bylo, ale byl tam nějaký skandál, díky kterému řada firm to přestala používat, ale zjevně prostě rok 2020 je pro tuto společnost perfektní, ale ta valuace asi nebude úplně ideální, když tak vidím. $73 miliard pro firmu, která vydělává 50 milionů. Která by mohla vydělávat nějakých, ok, řekněme 500 milionů v těch nadcházících nejbližších 2 letech. To je docela drahá společnost. Tady neexistuje žádný margin of safety, tady musí všechno dopadnout naprosto skvěle, aby ta valuace byla opodstatněná. $73 miliard za firmu, která dělá videokoly, které může zadarmo dělat, které můžou zadarmo dělat lidi přes Google, přes já nevím co ještě, pravděpodobně další firmy velké technologické se od toho pustí. Jo, nevím, přijde mi to docela dost. Děkuji, nechci. Tak dobrý den, jaký máte názor na akcie PFF Energy, těžce zpracovatel ropy, čistě ze spekulativních důvodů jsem koupil několik akcí Wirecard pouze za pár euro, akcie klesly na 3,5 euro, firma je v insolvenci, co teď bude s akciemi klesnout na nulu, budou zrušeny, tak tohle to neznám, co se Wirecard týče, já přiznám se, já úplně nevím přesně, jak to chodí v Evropě, ale předpokládám, že to bude asi to samé, jako je Chapter 11 v Americe, což by mělo teoreticky znamenat, že ta firma bude delistována z DAXu, a potom případně budou vydány nové akcie, které budou rozdány mezi věřitele. Něco takového asi, jestli bude, ale nevím přesně, jak to bude s Wirecard, ale takovýhle proces většinou bývá v Americe. A zatím pořád nějaké 3,5 eura tam jsou, že věřitele zjevně nějakou, nebo akcionáři zjevně nějakou hodnotu těm akcím stále přisuzují, jestli je to moc, no málo, nevím. A tady opět dotaz na Wirecard, jako další vývoj, co se týče DAXu, nemyslím vývoj ceny, ale jestli bude ale společnost indexu vyloučena, nebo rovnou nahrazena nějakou jinou. Jo, já si myslím, že měla být vyloučena a tím pádem nahrazena nějakou jinou. No. A kdy to bude? Těžko říct. Zajímalo mě váš názor na akcie podniku Xerox Holdings a TX. Ternium. Oba tituly se mi zdají momentálně vhodné k přikoupení do dlouhodobějšího držení, jak z hlediska technické analýzy, tak i fundamentu a historie podniku. Co mě zdrvozňuje, je to až podezřelé nízké ohodnocení firem dividendového Xeroxu. Děkuji za vaše komentáře. Tak na Xerox jsme se tady kdysi dívali. Nechce se mu úplně z těch minim.
No, oni byli levní už předtím, když jsme se na to dívali, a jsou levní pořád. Jo. Jakých 700 milionů, ok, řekněme nějakých 500 milionů budou mít, nevím kam, počítáme s tím, těch nacházejících 2 let, řekněme konzervativně 500 milionů free cash flow, co tady píše 850, ale budíš, což při cenách, což při valuaci, tři miliardy jsou nějaký 6-násobek price earnings. Což je docela fajn samozřejmě. No. Bohužel jste ve firmě, která pravděpodobně už neporoste, nebo zatím jako se neočekává nějaký výrazný růst, ale pro firmy, které nerostou, 6-násobek price to earnings si myslím, plus ta firma nemá nějaké, řekněme, nějaké velké problémy se zadlužením, tak 6-násobek asi je nějaká férová cena, ale přesně jak jste psali, jo, proč je tak nízká ta valuace? Je to jenom proto, že neporostou tržby, nebo je tam nějaký další důvod? Já nevím. Já nevím a na tohle bych, po tohle bych se snažil pátrat. Zkuste se mrknout na Seeking Alpha na web. Dejte si tam Xerox do těch do vyhledávače článků, určitě tam najdete spoustu zajímavých článků právě k tomu, proč je firma oceněna tak, jak je oceněna momentálně. Ta druhá firma, co píšete, to vůbec neznám, TX. Takže těžko k tomu cokoliv říkat. No, schválně. To já vidím, že to je Depository Receipt, takže to asi nebude americká společnost. Jo, nějaká latinsko-americká společnost zjevně. Produkují a ocel? Asi. Ocelárny jsou dlouhodobě dost jako zkoušený sektor. Nevydělávají, respektive vydělávají relativně málo. Ta valuace není úplně nízká, no, 2 miliardy. Free cash flow nějaký 200 milionů, to je 10-násobek. A zisk v podstatě velmi malý. A tohle už mi přijde trošku dražší než třeba ten Xerox, ale nevím proč, ne, jako, tom tak jako první pohled. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat na názor na společnost Cintas. Orientují se z mého pohledu v celkem stabilním biznise, žijí uniformy, facility, service, úklid, kanceláři a podobně. Bohužel, Vlade, vůbec neznám. Nemám nejmenší tušení. Zdravím, jaký je výhled pro automobilky pro případ uzavření Spojených států. Ostane schopná konkurence Tesla po dobudování závodu při Berlíně, nebo ale pomimo existuje na XTB taky index alebo fond kopírující cenu zlata mimo komodity přímo. Tak automobilky. Tak samozřejmě, že Tesla zůstane konkurence, samozřejmě, že automobilky tady i nadále budou. Pravděpodobně se budou muset smířit s nižší poptávkou, což bude asi působit negativně na jejich marže. Některé automobilky se můžou dostat do problémů, víc třeba ta pomoc italské vlády, která byla včera, no především schválena pro Fiat Chrysler. Takže tyhle ty automobilky můžou mít, řekněme, nějaké problémy, pak ty, které jsou trošku jako úspěšnější v Evropě, k tomu můžou přežít, jenom jim budou prostě klesat marže. Ale že by byl na obzoru nějaký velký boom automobilového sektoru, toho old school automobilového sektoru, do kterého Tesla nepatří, tak to asi úplně ne. No. Jsem zvědavý na to, jak Tesla zamává nebo nezamává s tím automobilovým průmyslem. Tak, zdravím vás, Jaroslave, prosím vás, mám otázku na dva druhy akcí, NBR a FSK. U obou titulů se mi nezávisle cirka měsíc po sobě stalo, že mi hodnota akcí padla na nulu a cirka do druhého, třetího dne se totožná akcie objeví s hvězdičkou, konkrétně vypadá takto
a je u ní původní počet zakoupených akcí s nějakou hodnotou. Václave, já vůbec nevím, o co jde. Je to u nás v platformě, nebo to je obecně ve všech platformách? Jestli tam byly nějaké splity, nebo to asi nevím, máte stejný počet akcí. Nevím, nevím, nemám vůbec tušení, nevím, nevím, o co jde, nevím, neznám ty firmy, nevím, co se tam dělo, takže nemůžu. Pokud to bylo u nás v platformě, brkněte nám na sales, nebo napište na sales a zeptejte se kluků, o co šlo, oni vám to zjistí. Tak tady potom takový spíš jenom komentář Dany. Dany, četl jsem si to, držím vám palce. Jo? Držím vám palce, opatrně. Nezmatkujte. Tak teď vše k těm dotazům. Děkuji za ně a samozřejmě mám přece víkend, takže bacha na pondělní gapy. Uvidíme, co se stane přes víkend, jak moc ty případy v Americe porostou, jaké zprávy budou přicházet z amerických států. Myslím si, že tam tento pondělní otevření je trošičku rizikové, takže se na to dejte bacha a samozřejmě uslyšíme se znovu v pondělí. Pište vaše dotazy pod budoucí komentáře a já se na ně v pondělí ráno znovu podívám. Takže mějte se hezky a naslyšenou.